ten já už, tyvo, já potom chtěl jít už skoro. Pojď, Oh! Hey, yeah, no.
Ty jsi chlapa. Ale čekal jsem, že nám do toho šáhne a nechá nás rozhodnout. Ty jsi tam, nečekal jsem. Třeba jsem to čekal, to zahraj to tam. Už je to těžké.
Já bych si tam došel. Jsem nějaký kripl Míro na ten celou volen, to bych za mě. Už jenom půl, víš? Už jenom poloviční. Vyjdem, vyjdem, vyjdem. A blíkáme. Dáme, když to tam kážeš, to bude. Dobře, vole.
Zase jde, jo? Yeah.
Я не понимаю, что это было.